dva kolegy, kteří představili dvě budovy, které spadají víceméně do toho funkcionalistického období. Nyní stojíme před takzvanou Tauberovou továrnou, kterou mnozí znáte, jak už tady říkal pan Pavel Kubaník, jako Šohaj. A tady tahle ta továrna je v podstatě dílem architekta, kterýho jméno se docela váže tady k tomuto městu našemu. Je to dílem architekta Bohuslava Fuchse. Já počkám. Počkej, a klidně můžeš možná ještě víc nahlas, jestli to zvládne. To už asi vyplivnu hlasivky. Takže, jak jsem teda zmínil, Bohuslav Fuchs je rodák ze Všechovic, tady u Bystřice pod Hostýnem. Já trochu budu teoretizovat, protože tady u těchto staveb se to ani tak moc nedá jinak. Takže pan architekt Bohuslav Fuchs vystudoval původně učiliště, v podstatě stavební, a potom studoval v Holešově na gymnáziu a po tady těchto studiích se vydal do Prahy, kde pracoval v ateliéru pana architekta Sviřiště a zároveň se hlásil na Akademii výtvarných umění a nějakým způsobem se mu to teda podařilo, že vystudoval architekturu v Praze a tam se seznámil s kolegou, já nemám moc jméno, teda paměť na jména, takže si s dovolením vytáhnu pomůcku. Takže on s tím kolegou Štěpánkem, Josefem Štěpánkem, založili společný ateliér a účastnili se v podstatě takových těch lokálních soutěží architektonických, takže uspěli na soutěžním návrhu na regulaci města Prostějova. Dostali 3. cenu, protože on ten Bohuslav Fuchs měl docela takovou jako srdeční záležitost v Všechovice a v podstatě vlastně návrh na sadovou úpravu zahrad ve Všechovicích. Díky tady tomuto projektu studii takové, tak se dostal v podstatě na tu Akademii výtvarných umění k architektu Kotěrovi a na základě tady této 3. ceny v soutěži urbanistické se seznámil s Kumpoštem a v podstatě se na základě tady tohoto seznámení přestěhoval nebo přesídlil natrvalo do Brna, kde začal působit nejprve na městském odboru něco jako územního plánování s architektem Kumpoštem a tam v Brně v podstatě zrealizoval většinu svých takových nejúspěšnějších návrhů. Zejména se sluší zmínit třeba masnou burzu v Brně nebo vlastně Zemanovu kavárnu, první takovou funkcionalistickou kavárnu v Brně, dále hotel Avion, možná mnozí znáte. A jelikož se nesnažil teda jako zůstávat jenom v těch větších městech s tou tvorbou, tak se dostal úplně teda, my teďka to trošku bereme na přeskáčku, protože jeho první realizací je Sokolovna, která je vedle, ale na základě tady toho úspěšného projektu, nebo toho, že to vůbec zrealizoval, tak se dostal tady oslovil ho továrník Tauber, který původně rozvíjel svůj komplex továrny na šití košil, tak ho oslovil, aby mu zpracoval de facto úplně komplet veškeré budovy v tom areálu, takže dokonce od takových těch nejmenších kůlen na dřevo až po samotnou administrativní budovu, před kterou nyní stojíme, tak realizoval ten Tauber podle toho plánu architekta Fuchse. A bohužel nyní v současné době ta továrna, tak jak vypadá, tak v podstatě vám de facto nemá šanci prozradit nic o tom, co všechno bylo předtím. Tady ta Tauberová továrna byla v podstatě takovou reprezentací Fuchsova ovlivnění stylem, což bylo hnutí holandské. Vidíme tady na obrázku, jakým způsobem ta budova byla řešena, takže
vidíte jakýsi kontrast mezi režným zdivem cihlovým a jemnou omítkou. Naprosto racionální členění hmot, pravouhle, tady tak, jak se ta budova tvářila navenek, tak v podstatě vypadala i vevnitř, to znamená, ty dispozice byly pravouhle, velmi inteligentně řešené a ta jeho vlastně snaha byla se přiblížit, jak jsem teda zmínil, tomu hnutí de Stijl, které bylo původně založené architektem Theo de Wandesburgem v Holandsku a je to taková jakoby vyzrálejší záležitost architekta Fuchse tady v Bystřici, protože on si v podstatě procházel obdobím od jakéhosi takového jako národního stylu, což byl v podstatě pozdní kubismus, protože on byl v té Praze hrozně ovlivněný Gočárem a Kotěrou, jelikož u něj studoval, tak tady ten národní styl se projevil víceméně na té Sokolovně více a tady méně. takže tohle je tak asi všechno tady k té Tauberové továrně. Ten současný stav asi nemá nějak příliš smysl komentovat a možná, když by se třeba do budoucna, nebo můžu vyslovit takové přání, když by se do budoucna našel nějaký osvícený investor, který by třeba měl zájem tu budovu zrekonstruovat, tak si myslím, že nic není jako víceméně ztraceno vzhledem k tomu, že se jedná v podstatě o nějaké nánosy kontaktních zateplovacích systémů a plastových oken, ale všechno je řešitelné. Takže myslím si, že taková budova by tady si určitě zasloužila, aby se třeba stala také kulturní památkou nemovitou, tak jako je budova v Sokolovny. Já bych teda přešel s dovolením k té Sokolovně, popojdeme tam. Takže to původně byla pravá část nebo ta levá?